Dneska jsme si s Emilem chtěli projet tajnou věc. Takovou tajnou, já to nikomu nemůžu říct, to je schválně, ale vůbec nevíme, kde jsme. Jenom nás to vede nás to. Tak si jedeme. Najednou je tady liška. Neuvěřitelný. No, chtěl jsem jako natočit ten dortík s tím kafíčkem, ale jsme potkali teda tu Elišku, tak Emil nějak přidal nebo co. No, takže jako jsem nějak nestihl.